Ahoj všichni, já jsem Karolína. V dnešním videu bych se ráda podívala na kosmetiku, která je vhodná na léto. Ať už je to teda kosmetika pečující, která obsahuje SPF, anebo naopak teda dekorativní kosmetika, která je lehká a která je vhodná právě na ty dny, kdy je venku horko. Rovnou začnu produktem, který je určený na tělo. Já jsem si vybrala SPF 50 od značky Fizzbun, což si myslím, že je značka, kterou co se týká opalovací kosmetiky většina z vás bude znát, protože je svýma produktama proslula. Já jsem si teda vybrala hydratační tělový mlíko, což je vlastně mlíko, který má takovou hutnější texturu, má, jak už jsem říkala, teda vysokou ochranu proti sluníčku, to znamená 50 a ochrání vás vlastně proti UVA i UVB záření. Tohle tělový mlíko je hodně příjemný, rychle se vstřebává a vlastně krásně tu pokožku hydratuje, takže potom tu kůži nemáte vysušenou, což je u mě největší problém, hlavně na dovolený, když vlastně na vás působí sluníčko, působí na vás sůl a ještě třeba chlor v bazénu, takže tam potom ty hydratace je určitě potřeba víc. Zároveň, co se týká produktů Fizzbun, tak tyhle produkty nádherně vonějí, takže tu pokožku i hezky provonějí, ale zároveň to není teda žádná výrazná vůně, takže vám nebude les na nervy. Co se týká hodnoty SPF, tak tam určitě záleží na tom, jestli budete v létě v České republice nebo pojedete někam k moři víc za sluníčkem, protože u toho moře je samozřejmě toho sluníčka víc a tam je ta ochrana potřeba vyšší. Já si myslím, že pokud se dobře opalujete, nejste třeba takhle bledý jak já, tak by vám mohla stačit ochrana 30, co se potom týká nějaký ochrany takhle ve městě, pokud se třeba neopalujete, jdete do práce, do školy a potřebujete jenom něco, abyste vlastně tu pokožku chránili, tak tam si myslím, že může stačit i ta 15. Ale tím, že já jsem vlastně měla kdysi dávno alergickou reakci na sluníčko, tak opravdu tu 50 používám, ať už teda ve městě, tak u moře. Určitě nezapomínám ani na ochranu rtu, protože pokud bych ty pravidelně nechránila, tak se mi potom začínají vlastně snadněji dělat opary. Takže já když se opaluju, tak právě používám i nějaký balzám na rty, který to SPF-ko obsahuje. To mám tady dneska na ukázku můj milovaný Carmex, což je vlastně balzám na rty, který používám moc ráda. Tenhle je konkrétně s granátovým jablíčkem a má SPF 15. Na těch rtech je hodně příjemný, je poměrně hutnější, takže pokud nemáte rádi hutný balzámy na rty, tak si myslím, že vám bude stačit jedna lehká vrstvička. Co se potom týká ochrany obličeje, tak já většinou používám nějaký přípravek, který je na tu pleť určený, aby mi to zbytečně neucpávalo pory. Tam ale samozřejmě záleží na tom, jaký typ pleti máte, někomu ty opalovací přípravky vadí, někomu ne. Takže já raději používám třeba nějaký pleťový krém, který už to SPF-ko obsahuje. Momentálně tady mám denní krém od značky Elizabeth Arden, je to teda konkrétně 8 Hour Cream, což je vlastně denní krém, který obsahuje SPF 15, zároveň teda ten obličej hydratuje, takže to je péče i vlastně ochrana v jednom kroku, což mi přijde fajn, že vlastně nemusíte používat krém a na to ještě to SPF. Nevýhodou těhle krémů, který obsahují SPF, je to, že vy je vlastně nemůžete používat na noc, protože je přes tu noc potřeba, abyste vlastně to SPF-ko dostali dolů něčím mastnějším, to znamená nějakým hydrofilním olejem nebo odličovacím mlíkem, případně nějakým balzámem, aby ta pleť mohla regenerovat. Takže na to nezapomínejte a přes noc určitě produkty s SPF nedávejte. No a pojďme se podívat na dekorativní kosmetiku. Já teda, co se týká dekorativní kosmetiky, struktury vlastně produktů nebo textury, tak já se snažím používat nějaký lehčí textury, které nejsou za tolik výrazný. A vlastně, když už se maluju, tak chci, aby mi to jemně sjednotilo nebo hezky vlastně potrhlo tu přirozenou krásu. Určitě se nesnažím nějak výrazně konturovat nebo dělat hodně výrazný oční stíny. Samozřejmě někdy i v létě použiju barevný oční stíny, třeba večer, když se chystáme někam na nějakou akci nebo když je to potřeba, ale jinak na to běžné nošení, když jsem třeba hodně venku, tak se snažím těch produktů používat co nejméně. Případně používám produkty, které jsou hodně lehký, hodně takový přirozený a dneska tady mám taky spoustu typů. Já začnu tak, jak se vlastně líčím úplně běžně. Většinou začínám vlastně make-upem, který buď vyměňuji za nějaký hodně lehoučkej nebo za nějaký tónovaný krém, případně CC krém. Dneska tady mám CC krém od značky Lumene, což je teda hodně příjemný krém, je to vlastně produkt, který o tu pokožku pečuje, ale zároveň jemně sjednocuje. To sjednocení je hodně
příjemný, takže já většinou používám takový dvě lehké vrstvičky, to začervenání, který mám na obličeji, potom není tolik vidět, myslím si, že to vypadá i hodně přirozeně a zároveň ten odstín jedna je hodně, hodně světloučkej, takže mi sedí i teď, když ještě nejsem vůbec opálena. Co se týká korektoru, tak to jsem dneska sáhla po tuš Eclat od Yves Saint Laurent, což je vlastně jemný rozjasňující pero. Určitě to není žádný hutný korektor, který by vám teda vyzmizíkoval kruhy pod očima. Myslím si, že to oční okolí jenom tak hezky rozjasní. Určitě nezalezá do vrásek, je hodně příjemný, hodně lehoučkej, takže bude skvělý i na zralou pleť. Já pokud jsem někde na zahradě nebo se opaluju, tak používám buď jenom nějaký lehký takhle tonující a sjednocující krém a po korektoru už teda nesahám, ale když se jedná o klasický pracovní den, tak tam ten korektor použiju, protože on vlastně hezky to oční okolí rozzáří a vypadáte víc odpočatě. Co se týká pudru, tak tam záleží na tom, jaký typ pleti máte. Já mám pleť suchou, takže tolik toho pudru používat nemusím, ale samozřejmě tím, že je venku horko, tak se ta pleť víc leskne, ten make-up tolik nedrží, takže já vždycky ten podklad zafixuju. Dneska jsem použila Stay Matte pudr od značky Rimmel. Pokud máte pleť smíšenou nebo masnou, tak tam si myslím, že bude určitě potřeba tu pleť během dne přepudrovat, aby vlastně nebyl vidět ten přebytečný lesk. Případně můžete použít takový ty vlastně ubrousky, které jsou napuštěný pudrem a vlastně ten přebytečný mas odstranit té pleti dolů, protože potom to líčení a nevypadá tak hezky, tak upraveně, takže to si myslím, že určitě je potřeba použít pudr právě i během dne, pokud máte na té pleti hodně velký lesk. Zejména teda u těch produktů, které jsou pečující, protože ty tonující krémy nebo BB krémy, CC krémy o tu pleť hodně pečujou, většinou jsou hydratační, to znamená, že tu pleť nematujou a ten pudr je tam potřeba. Zrychleně se ještě zastavím u bronzerů, kontrolovacích pudrů a utvářenek. Já v létě používám víc bronzery, abych trošičku vlastně zvýraznila to opálení. To znamená, že se tolik nesoustředím vlastně na kontury, ale spíš ten bronzer dávám nějakým větším štětcem, hodně ho vlastně rozmazávám a vlastně dávám ho třeba i na nos nebo na ty místa, kde jste opálený jako první nebo takový jako začervenalý. Určitě můžete bronzer nebo ten kontrolovací pudr použít i na oči, použít tak vlastně jemný oční stín, trošičku vlastně vymodelovat to oko, ale zároveň to tomu líčení dodá trošičku na intenzitě. To stejný vlastně platí i s tvářenkou, já teda používám tvářenky po celý rok, poměrně neutrální a poměrně světlý, aby nebyly vlastně tolik vidět, protože nemám ráda tváře a la marfuška, ale samozřejmě v létě, když jste opálený, tak ten výraznější nebo tmavší odstín můžete použít. Já jsem dneska použila vlastně kombo tvářenky Physicians Formula Butter Bronzer v odstínu Nude Silk. A co se týká bronzeru, tak to byl bronzer od značky Lancaster a odstín Sun Kiss Glow. Tenhle bronzer dokonce obsahuje SPF. Koukám, že je tady SPF 10, což je teda lehká ochrana, ale zároveň si myslím, že lehká ochrana je lepší než žádná, takže to určitě u toho bronzeru vítám. Co se týká zvýraznění obočí, tak jsem použila jenom objemovou řasenku Gimme Brow a potom precizní tušku na obočí Precisely My Brow, což jsou vlastně produkty od značky Benefit. Určitě to obočí nedělám moc výrazný, spíš ho vlastně vydefinuju ten tvar, abych vlastně to obočí měla upravený, ale to je všechno. Ono pokud se někde koupete nebo se opalujete, tak tam opravdu čím méně té kosmetiky je, tím to je podle mě lepší, protože vám to líčení nebude nikde překážet. Co je za mě přes léto super, tak jsou různé barevné tušky a vlastně barevné linky na oči. Já jsem dneska použila zlatou tekutou linku od značky Rimmel, je to Ink Me a je to odstín Gold 002, což je krásná teda zlatavá barvička. Já jsem potom ještě na tu linku vlastně navrstvila stín, abych si ji tak jako zafixovala. Je to moc hezká barvička, myslím si, že krásně vynikne hlavně u modrých a hnědých očí a nebo třeba pokud jste opálený, že se vlastně bude krásně lesknout. No a potom už jsem použila jenom řasenku a jemný lesk na rty. Řasenku jsem použila samozřejmě voděodolnou, protože to k tomu létu vlastně patří. Já jsem použila řasenku Max Factor 2000 Calories, vlastně která je objemová. No a na rty jsem použila
použila jenom Leho Linkey Lask, protože to je typ produktu, který používám moc ráda. Samozřejmě teďka na jaře, když jsme všichni nosili roušky, tak jsem tolik těch lesků nenosila, protože to vždycky na té roušce bylo obtisklý, ale teď, když ty roušky už všichni sundáváme, tak si myslím, že ten lesk je fajn, že vlastně hezky zvětší ten objem těch rtů, vypadá moc hezky právě i takhle v jemnějších barvičkách, ale samozřejmě si můžete pořídit i výraznější variantu. Já mám tady odstín 03 Sorbet Pop a musím říct, že tenhle lesk je hodně příjemný. Všechny produkty, o kterých jsem dneska mluvila, jsem vlastně použila i k tomuhle jednoduchému líčení. Myslím si, že vám ráno nezabere díl jak 10 minut. Je to opravdu jednoduchý a myslím si, že je důležitý používat, jak už jsem říkala, lehký produkty, produkty, které jsou voděodolné v případě, že se třeba chystáte potom se někam koupat. Moc mě právě přes léto baví ty linky, které taky často bývají voděodolné. Tahle zlatá linka je právě taky voděodolná, takže vám vydrží, to obočí by taky mělo být voděodolný, takže jsou to takový jako produkty, které jsou voděodolný, ale zároveň to vypadá přirozeně a svěže, což si myslím, že je efekt, který k tomu létu patří. Určitě mi dejte vědět, jaký produkty používáte přes léto vy. Myslím si, že úplně nejdůležitější je právě ta ochrana proti sluníčku a že potom ta dekorativní kosmetika už je takovej bonus. Mějte se hezky a já se na vás těším zase příště. Ahoj!